O Velikonocích k nám doputoval dopis z Filipín. Dovolte, abych vám jej teď přečetla. Drazí přátelé papežského misijního díla dětí, se srdci naplněnými radostí vám přejeme požehnané a radostné prožití Velikonoc. Je to úžasné vědomí, že jsme součástí jedné velké rodiny živého Boha. Zasíláme i mnoho pozdravů od našich filipínských dětí dětem do České republiky. Velmi jsme na vás mysleli při našich postních duchovních cvičeních. Děti z naší mateřské školky končí školní rok. Jsou velmi vděčné za své malé úspěchy a spolu s jejich rodiči se modlí a děkují dárcům z České republiky za podporu jejich vzdělání a jedno výživné jídlo denně. Také jsme pomohli jednomu pětiletému děvčeti zachránit zrak lékařským zákrokem a zakoupením speciálních brýlí. Tento zákrok se bude opakovat každých 6 měsíců, dokud nebude moci používat normální brýle. Požehnanou dobu velikonoční. Kristus vstal z mrtvých. Aleluja. S láskou a vděčností sestry Klaudia a Gilda a komunita sester naší paní od Piety. Papežská misijní díla z Česka pravidelně podporují projekty pro světové misie, bohoslovce a děti. Aktuálně tato pomoc míří celkem do 13 zemí světa. Podpořit papežské misijní dílo dětí na Filipínách můžete prostřednictvím účtu 725 404 44/2700 s variabilním symbolem 40. Pokud máte členské číslo, uveďte jej prosím do specifického symbolu. Děkujeme.